vedení Český Brod. A potom hranici za okolo. Yeah!
a na straně Českého rodinu prázdíte střídání, právě je jednoduchou střídání Lucie Vokáčová. Zrovnáno na 2-2.
soubor Gordu se přenáší do hodniště, nebo naopak oba dva tábory uskuří svoje děcata, že ví, že je to nutné. 3-2, teď pan medaile Český Brod. Thank you.
Se stává družstvo Vojenské
vítězka, ale samozřejmě také poražený finalista. Zbývá tady jediná, ale
Gábina Zachová, Zuzana Dosi, Kristýna Brchatá, Evelyn Terešipal, Hana Sedáčková, Petra Kozáková, Jana Tumová. Pod trenérskou taktovkou Pavla Ježíka. Ještě jednou velká gratulace pro dělnickou tělovýchovnou jednotu. Zatoží.